Rozjel se sice pomalu, ale pak jel čím dál rychleji. Teprve teď si Petr uvědomil, co znamená závěr říkanky Pána v černém klobouku. Dostane se i hned do pohádky. Co pak on chce do nějaké pohádky? Jemu stačí úplně čtvrté poschodí. Ale výtah projel druhým, třetím, čtvrtým, pátým patrem, půdou a neustále stoupal. Proletěl střechou. Teď už je nad domem a neviditelná síla ho stáhne stále výš. Na ulici je okamžitě zhluk lidí, kteří pozorují dopravní prostředek nezvyklého tvaru. Je to velký papírový drak, tvrdí jedni. Kde pak? Hádají se druzí. To je určitě nová meziplanetární raketa. Vzducholoď je to, nesmlouvavě tvrdil dědeček prášku. Výtah však letěl výš, na řeči nic nedbal, stoupal a zrakům udivených obyvatel o pohádkové ulice se jevil stále menší a menší. Pro mě bylo zvlášť důležité, že vyšly dvě knížky v novém vydání, které svého času zaznamenaly velký ohlas. Především jsou to Tři banány, které vydala Mladá fronta. Když vyšly prvně, tak kritička Literárních novin napsala, že takhle se pohádky pro děti psát nedají. Že jsem se prostě vymkl z žánru, jenomže to bylo mým cílem, což ona nepochopila. Je to něco jako pohádkové science fiction. A mělo takový ohlas u čtenářů, navzdory tedy té kritice odmítavé, že za mnou chodili lidé i v poslední době a teď v autogramiádě se sdělením, že je četli třeba 15krát, 21krát. Ta knížka vyšla i v Rusku a teď v novém vydání také. A ozvala se jedna, dnes už paní, tady dívka ze Sibiře, která mi napsala, že tahle knížka změnila její život, že ji naučila prostě, jak má vzdorovat osudu a tak dále a že ji do dneška provází, takže toho si cením. Je zásluhou redakce Mladé fronty, že knížku s původně takovými jemnými ilustracemi dala přeilustrovat Adolfu Bornovi, což je hned vidět na tom, jak vypadá, protože Born pochopil takovou její dravost, takovou její vymýšlivost a prostě to, co ta knížka obnáší. Teprve teď je tedy toto vydání právo tomu obsahu. Kdo ví, co to vůbec bylo, mávla kostnatou rukou paní Mrázková a doložila významně. Dneska se pořád něco děje. Jisto je, že na nápisu jezdí se pomalu začínala objevovat vymazaná písmenka. Napřed zrůžověla, pak zfialovala, potom zmodrala a nakonec docela zčernala. A nápis opět zněl: nejezdí. V Domovních novinách vyšla po několika dnech tato zpráva. Malý kosmonaut. Podle zprávy našeho dopisovatele Gebrleho vzlétla ze střechy domu číslo 8 v pohádkové ulici na Smíchově meziplanetární raketa kvádrového tvaru. Letěl v ní žák 2. B základní školy ve Školácké ulici Petr Pánek. Proslýchá se, že Pánek svou raketu sestrojoval několik měsíců na půdě výše zmíněného domu. Dopisovatel František Gebrle svůj dopis končí. Petr Pánek je malý chlapec a podařil se mu takový čin. Dáme se zahanbit. Vyzývám čtenáře Domovních novin k soutěži o sestrojení další rakety, s níž bychom se vydali za Petrem Pánkem do vesmíru. Redakce k výzvě Františka Kebrleho sice nic nepřipsala, avšak půdy mnoha domů v Praze i v jiných městech ožily. Děti tu sestrojovaly rakety nejfantastičtějších tvarů. Skupina děvčat, vedená žákyní 5. třídy Helenou Královou, se rozhodla utvořit raketu z vyřazených kamenů. Marie Málková ze 4. A začala sbírat balóny a balónky nejrůznější velikosti. Věřila, že balónková raketa bude nejpohodlnější a nejrychlejší. Já jsem ti říkala, abys Petrovi nekupoval pořád ty knížky o vesmíru, vyčítala paní Pánková manželovi. Prosím tě, knížky, seděl pořád u televize. Ní se určitě dozvěděli, jak raketu si strojit. Ještě dávej vinu mě. Kdyby si byl hezky četl pohádky, tak se to nemuselo stát.
Petr četl pohádky. V pohádkách určitě nic o raketách není. Vsadím se, že to má z internetu. Co budeme dělat? Co chceš dělat? Seženeme nějakou levnou raketu z výprodeje a vypravíme se za ní. Paní Pánková začala vzlikat. Ještě narazí na nějaký meteor. To zase neznáš Petra. Ten se vyhne meteoru obloukem. A co když se dostane do Mléčné dráhy? Pan Pánek preskl dveřmi a šel schánit raketu. Druhou takovou knížkou byla Bůh kukuruna, která tehdy ovšem vyšla v Českém nakladatelství v edici Kaňka, kterou řídil Ladislav Dvorský. A poté sáhl právě Albatros. Teď já jsem pročistil to původní vydání, má dokonce nový podtitul Bukukuruna, aneb Profesorka čáru a kouzel VS z mužní nohy. A to je zase spojení pohádky a dobrodružnosti. Ten děj je velice dynamický. A to už pochopil v prvním vydání Radek Vilaš, který zilustroval s takovými velice rázními ilustracemi. Ale teprve teď ty ilustrace vynikly, protože tehdy ty barvy poněkud spolíkal papír v tom původním vydání. A teď teprve je dostatečně barevná nejen ta obálka, ale i ty ilustrace vevnitř, protože teď teprve ty barvy ukazují, o co jde. A jsem rád, že k té knížce napsal doslov Ondřej Miller z Albatrosu, protože on mě vlastně četl jako dítě a vrací se se mnou k těmhletěm knížkám jako dospělý a docenuje, co pro něj znamenali tehdy a co mohou znamenat i dnes. Takže to je vlastně v roce na mých 85 bylo ohlédnutí za minulostí. A takovým trošku ohlédnutím, ale jiným, je knížka, kterou vydal Portál. Jmenuje se A papoušek hledá svůj zelený klobouk s podtitulem Podivná kniha pohádek. Vypadá to takto a je to první ze dvou, snad vídeš, je ta druhá, ze dvou knížek, kde jsem si zvolil nejrůznější pohádkáře světové. Takové pohádkáře, kteří se nedají přeložit. To znamená, že jsem jim musel vnuknout něco ze své osobitosti. Ostatně Otfried Preußler mi jednou napsal, když četl právě moje Tři banány a další knížky, že mě překladatelé budou těžko překládat do cizích jazyků. Že to bohatství jazykové nebo takové ty hříčky jsou takové, že si budou velice muset zamýšlet nad tím. A je to pravda, třeba právě knížku, takové knížky, jako byla Tajemství oranžové kočky nebo Miluzín kamínka, nepřekládal nikdo jiný než právě Otfried Preußler a James Christ, to znamená nikoli překladatelé, ale spisovatelé. A tak já jsem pojímal ty pohádkáře ze světa, ať to je Cíferov, ať je to právě Preußler, ať jsou to další pohádkáři, Rádovič, Guggenmos a podobně, jsem je si vybíral, protože jsem věděl, že také překladatel nevystačí, že tam jsou vnitřní verše, vnitřní rýmy, že tam jsou různé špílce. A to byla moje práce nad tím, že jsem soustředil asi polovinu takových věcí, které mám ve svém psacím stole, do této knížky. A proto Podivná kniha pohádek, poněvadž tam není nic normální, tam je všecko jinak. Tam panenka si vede na procházku svou holčičku a podobně, nebo tam kloužena v takovém počasí, jako je dneska na Kluské ulici pán na jedné noze a oblítá celé město pořád a nemůže ho nikdo zastavit, ani hasiči a tak dále. Prostě jsou to pohádky, které překvapí, ohromí, rozesmějí. Ale knížka, které si z této
várky nejvíc cením, se jmenuje o mužičkovi, který zastavil pražský orloj. Ta vyšla v Gradě a dokonce jsem, když jsem tu knížku odevzdal, byla přijata, tak jsem dostal volnou ruku, abych si našel ilustrátora pro tu knížku, který by skutečně k tomu pasoval. Hned řeknu proč. Já původně vyšla německy pouze, ale a byla také zdramatizována jako divadlo ve Švýcarsku, v Německu vyšla, ve Švýcarsku byla jako divadlo. A ta kritika tehdy v Německu napsala, ta byla v takové antologii, kde byli renomovaní spisovatelé z celého světa, a ten kritik v závěru napsal, ale nejkrásnější pohádka vyšla, přišla z Prahy. To byla právě tahle. Dokonce kritici říkali Andersenovská a podobně. Já myslím, že to je něco, co vyplynulo prostě zase trošku z toho jiného soudku, který obnáší má literatura, to znamená určitá liričnost, obrazivost. Je to pohádka o lásce, prostě o to jde. A tu ilustrátorku jsem si našel mezi asi 500 nebo 600 dalšími, kteří jsou na internetu. Jmenuje se Barbara E. Wagner a dosud neilustrovala žádnou knížku předtím, ale je to známá malířka, která má i výstavy v cizině, a ta najednou vzniklo absolutní souznění mezi mnou a tímto textem a tou ilustrátorkou. Dokonce nakladatelství bylo tak výtečné, že to udělalo jako jakýsi Bilderbuch, to znamená, že byly dvě stránky textu a dvě stránky jsou věnovány obrazu, takže čtenář může skutečně proplouvat tím příběhem a může sledovat mužička, který hledá svou lásku, o které ví, ale neví, jak se k ní dostat, jak se s ní spojit, a hledá dokonce odpověď mezi apoštoly na pražském orloji, kde si myslím, že by měla být třeba pro návštěvníky přístupná, ale to je jiná věc, na to nemám vliv. Ale vrátil bych se ještě k jiné knížce, kterou, myslím, řada čtenářů zná. Jmenuje se S kocourem Vavřincem od jara do zimy. Kocour Vavřinec vycházel dlouhá léta v mateří, to už se vyšlo v Olympii pět knížek s ním, pak v BBA celý soubor těch knížek dohromady. Když už odešla Věra Faltová, ilustrátorka toho Kocoura Vavřince, tak už bylo jasné, že šestý svazek nevyjde, poněvadž jiný ilustrátor by se těžko strefoval do toho ilustračního obrazu. Ale tak jsem z těch starých mateří doušek, kde to vycházelo 10 let, sebral všechny ty seriály kreslené, seřadil je právě od jara do zimy a vyšla tahle ta knížka, kterou Vít Houška z Volvoxu Globátor obětavě naskenoval z těch starých mateří doušek. A vypadá to tak, jak to vypadalo tam, to jsou ty jednotlivé stránky. Proč ji teď uvádím zvlášť? Tam je totiž také doslov, a já bych z něho upřesnil, tady, že Kocour Vavřinec se narodil 1. ledna roku 1967, což znamená, že 1. ledna příštího roku bude mít své výročí. A už se ozývají nějaké nakladatelské hlasy, že by mělo k nějakému vydání dojít, tak doufám, že ano, že právě toto výročí si připomeneme nejen my, nejen Kocour Vavřinec, Příhočička, Otylka, Prasátko, Mojmír a Kozel z Pytihměv, ale i noví dětští čtenáři, které bude znovu zajímat. František Hrubín jednou napsal v knížce, kterou jsem redigoval, buďme všichni básníci, že ti, kteří jsou tak pyšní na své vzdělání, na to, co dokázali, že zapomínají někdy, že právě to první semínko vzešlo z dětské knížky. A to bychom si měli všichni uvědomovat, nejenom rodiče, ale i knihkupci,
politici, nakladatelé, prostě dětská knížka, to je to první semínko, z něhož můžete růst tvůrčí fantazie, vztah ke světu, různé city, pocity, to všechno v těch pohádkách je. Pokud jsou to opravdu pohádky.